Jihomoravská města Brno a Lednice jsou nesmazatelně zapsána jako místa vzniku moderního rozvoje genetiky a šlechtění kulturních rostlin. Johann Gregor Mendel, významný moravský přírodovědec a zakladatel moderní genetiky, prováděl po dlouhá léta pokusy v klášteře Augustiánů na Starém Brně, které v roce 1865 zveřejnil. Tehdejší doba však nebyla dostatečně zralá, aby akceptovala jedinečné výsledky Mendlových výzkumů. Uplynulo 35 let, než se jim dostalo uznání ve vědeckém světě. Jedním z těch, kdo se o to zasloužili, byl profesor moravského původu na vysokém učení ve Vídni, doktor Erich Čermák. Doktor Čermák často jezdíval do Lednice a osobně se stýkal s tehdejším vládnoucím knížetem Janem II. Z Lichtenštejna a právě jeho na základě svých poznatků ze studijních cest inicioval k založení vědecko-výzkumného pracoviště pro výzkum a šlechtění kulturních rostlin v Lednici na Moravě, založeného v roce 1912, později ve světě známém pod názvem Mendeleum. Tuto Čermákovu iniciativu uvítal a organizačně podporoval ředitel knížecích statků, pozdější externí docent Vídeňské zemědělské školy, doktor Wilhelm Lauche, který byl i předsedou zahradnické společnosti a současně ředitelem lednických zahrad. S rozvojem ústavu narůstala potřeba zapojit další pracovníky do experimentální práce. Doktor Čermák v roce 1913 přizval do Lednice svého asistenta z Vídně, doktora France Frimla, který se později stal jeho nástupcem. Profesor doktor Franz Frimmel, významný odborník v oboru genetiky a šlechtění rostlin, se narodil v roce 1888 ve Vídni. Svůj plodný pracovní život však prožil u nás, především v Lednici na Moravě. Od roku 1918 až do roku 1947 působil jako ředitel vědecko-výzkumného a šlechtitelského pracoviště Mendelea. Právě v této době vznikla řada odrůd zahradních plodin, které byly po řadu let zařazeny do sortimentu pěstovaných odrůd. Osobnost profesora Frimla nám přiblížil jeho tehdejší žák, současný emeritní profesor Jaroslav Machovec, kandidát věd. Moje vzpomínky na pana profesora Frimla se datují od období těsně po válce, kdy jsem tu jako student na střední zahradnické škole studoval. Protože jsme jako studentíci, pro něho neznámí, věděli, kdo to profesor Frimmel je, dovolili jsme se, byli jsme tak drzí, že jsme za panem profesorem zašli a on, i když neuměl dobře česky, se nám, studentníkům, věnoval. Informoval nás o tom, co tehdy bylo úplným šlágrem, o způsobu hybridizace, o F1čkách a tak dále. A jeho záběr byl nesmírně široký. Šlechtil od meruněk počínaje přes různé druhy zeleniny a květin, jako například begonie, a dělal první F1čky u Begonia semperflorens. S námi studoval i jeden z rodiny Černých, Jan Černý, a nám, studentíkům, profesor Frimmel o těchto věcech hovořil. Profesor inženýr Zdeněk Vachun, doktor věd, navazuje při pěstování meruněk na práci pana profesora. Já se už na šlechtitele Frimla nepamatuji, nesetkal se s ním, se s ním přímo, ale vím, že byl tím člověkem, který soustřeďoval lokální typy
do Mendelea. Já jsem ještě za dobu studie tam také viděl a poslední stromy byly vykloučeny v době mého příchodu znovu do Lednice. Měl program, kdy chtěl vyšlechtit Meruňky s dlouhou dobou dormance a ten program bohužel už neuskutečnil. To, co zůstalo z šlechtění Frimlova, je Frimlova Uherka, která se naštěstí cestou jeho asistenta Maška zachovala v Čechách a my ji máme také v sortimentu. Ale ten duch šlechtitelský tu v Lednici pokračoval. V Lednici se soustředovali dál nové odrůdy a šlechtili nové odrůdy. Tady zrovna, co stojíme, tak jsme v bloku genofondu meruňkového, který má sloužit pro další šlechtění. Je tady přes 300 odrůd a to, co Friml začínal v podobě výběru, protože on nekřížil meruňky, vybíral lokální typy, tak to vlastně se rozpracovává dál v šlechtitelském programu. Profesor Friml přednášel na vyšší ovocnicko-vinařské škole v Lednici. Se svým pracovním kolektivem se profesor Friml věnoval hlavně teplomilným zahradnickým plodinám, včetně tabáku. A právě problematice šlechtění tabáku se profesor Friml věnoval po svém odchodu z Lednice na Slovensko do Velkého Bábu u Nitry. Inženýr Karol Škula na něj vzpomíná v Bábu u vily, kde profesor pracoval. No, v prvom rade bol priekopníkom heteróznej metódy využitia heterózy u rôznych plodín. Heterózou sa zaoberal už Mendeleev v roku 1921-22, kedy som sa ja narodil. Patrí mu aj historicky prvá heterózna odroda u tabáku Heterosis VK. Keď šlachtil cigarovú odrodu Heterosis 4, tak sa naučil ručne zhotovovať cigáry v tabákovej fabrike vo Svitavách. V tabákovom výskume jeho najdôležitejšia práca je dynamická tabakometria, v ktorej popísal veľmi podrobne biologický a morfologický vývoj tabáku. Táto práca sa stala základom pre celý tabakový výskum u nás. Miloval pravdu a bránil pravdu v genetike. Bránil za nacizmu svoje hybridy voči čistej rase a za socializmu bránil mendelizmus voči lysenkizmu. Rovněž nám ukázal dům, v němž Friml bydlel. Konec života trávil profesor dr. Friml v Olomouci, kde pracoval ve výzkumném ústavu tehdejší Československé akademie zemědělských věd. Profesor Friml má i v šlechtitelích dneška řadu následovníků. Navštívili jsme firmu Černý v Jaroměři. V současné době zde pracují dvě generace rodiny Černých. Pan František Černý, dědeček, spolupracoval s profesorem Frimlem a jeho odkaz předal další generaci. Oba vnukové, současní majitelé firmy, na něj vzpomínají. Pro otce to bylo osudové setkání, protože profesor Friml otci ukázal nejenom tu teoretickou stránku té metody heterosis, ale i praktické příklady, které ho fascinovaly. Například hovořil otec o tom, že pan profesor mu řekl takový zajímavý příběh, že jeden místní ředitel konzervárny potřeboval do nějakých lahvíček s míchanou zeleninou malá rajčátka žluté barvy vlastně na vrch té sklenice. A pan profesor říkal, že vzal tuhletu línii a tuhletu línii, skřížil ji a druhý rok dal tomu konzerváři osivo, které visel a skutečně měl ty správné rajčátka. Pane doktore, váš pan otec spolupracoval s panem profesorem Frimlem. Jak se tato spolupráce projevuje teď ve vaší činnosti?
No, já si myslím, že zásadním způsobem, protože náš otec, když studoval vednici, zahradnickou školu, tak opakovaně pana profesora navštívil a to byla taková ta těžká doba, kdy prostě o těch moderních metodách šlechtění se příliš nemluvilo, metoda heterozis byla prakticky na indexu a on ho vlastně zasvětil do těchto věcí a to byl takový zásadní impuls, který prostě umožnil našemu tatínkovi, aby vlastně začal šlechtit hybridní odrůdy u petunií a u begonií. Další firmou, která dosahuje významné šlechtitelské výsledky díky odkazu a práci bývalých žáků profesora Frimla, je Semo Smržice u Prostějova. Jak vaše práce a činnost, kterou zde provádíte, navazuje na odkaz pana profesora France Frimla? Tak my jsme vlastně druhá generace po profesoru Lužném a panu Homolovi, která vlastně realizuje myšlenky profesora Frimla, což je hybridní šlechtění. A v dnešní době už takové intenzitě, že jiné odrůdy u plodových zelenin než F1 hybridy vlastně nešlechtíme. Díky tomu, že vytváříme F1 hybridy, rajčat, okurek, paprik, jsme vlastně konkurenceschopní minimálně na úrovni evropské a jsou tyto pěstování, dá se říct, od Španělska až po Ukrajinu. Byl vynikajícím vědcem, výzkumníkem, praktikem a šlechtitelem. Jeho šlechtitelské metody jsou praktikovány nejen u nás, ale i v celé Evropě. Zcela nesmrtelně se zapsal do rozvoje šlechtění u nás. Profesor dr. Franz Frimmel zemřel v roce 1957. Při příležitosti 90. výročí založení Mendela jeho památku uctil položením věnce k pomníku před budovou Mendela mimo ostatních i jeho syn, který byl čestným hostem slavnosti. Profesoru Frimlovi vzdal hold i jeho tehdejší žák, emeritní profesor inženýr Jan Lužný, kandidát věd. Ukončili jsme krátkou cestu po místech, pane profesore, kde vy jste působil a kde vy jste dosáhl řady úspěchů. Vzpomínáme na výsledky, které usměrňovaly naše úspěchy ve šlechtění v mnoha místech a činnosti kulturních rostlin. Jsme vám vděční za vše, co jste nám předal a snažili jsme se je realizovat a chceme je i nadále prostřednictvím našich následovníků předávat dalším generacím. Odkaz profesora doktora France Frimla je věčný, jako je věčná touha lidstva po vzdělání a vědění.